Paskovský zámek se stal již tradičním místem konání mnoha kulturních událostí. V období od 30. června do 11. září jsou pro návštěvníky přichystány výstavy letní sezóny. Zahájení letní výstavní sezóny zpestřil hudební kulturní program. Nově se zde představil fotograf Roman Polach. Jehož umělecká prezentace zde nese název Putování krajinou. Obdivovat jeho fotografie můžete v zámecké galerii v malé výstavní místnosti. Impuls fotografování, ten už jsem měl docela dávno, ale pořád, když člověk má rodinu a dvě děti a barák, který potřebuje spravovat, tak těch peněz na zbyt nebylo, ale až dcera trošku povyrostla a dostala taky takový zájem, měla o to fotografování, tak jsem se domluvili se ženou a koupili jsme první zrcadlovku a začali jsme vlastně fotit s dcerou společně. A postupem času to vykrystalizovalo tak, že mi to bavilo čím dál víc. Začal jsem se zajímat o focení krajiny a o specifika kolem toho a dospělo to tak daleko, že dneska jsme tady na výstavě. Dalším umělcem, který se zde představuje, je malíř Alexander Mosio. Ve své práci využívá techniku olej na plátně. Já v ateliéru miluji olej na plátně a nedám na něho dopustit a v podstatě je to taková ta starodávná technika, kterou vyznávám spíš do toho, že i třeba tady jsou docela pastozní věci, ale byly doby, kdy jsem dělal i lazurní staroholandské styly malování postupně nanášenými lazurami a všechno je to olej na plátně. K zhlédnutí je pro návštěvníky připraveno 19 obrazů. Svou výstavu malíř nazval jednoduše obrazy. Já se snažím na každé výstavě něco jako trošičku to, jako, jak se říká, rozsvítit. Tak třeba poslední výstavu, kterou jsem měl v knihovně, jsem nazval Čerstvě natřeno, protože se jednalo o obrazy z posledního kvartálu. Teď jsem říkal, no nebudeš na tom zámku vymýšlet nějaké blbosti, prostě to nazví obrazy, protože se o obrazy jedná. Výstava se mezi návštěvníky setkala s kladnou odezvou. Je to úžasné, že vlastně Paskov tady toto podporuje, protože si myslím, že tito menší umělci mají alespoň možnost prostě vystavit svá díla. Je to, myslím si, hodně prospěšné a dobré. Výstava se mi líbí moc, musím říct, už jsem po několikáté tady na výstavě a je to moc hezké. Výstavy jsou přístupné každou sobotu a neděli vždy mezi 10. a 17. hodinou. Návštěvníci mohou také využít individuální prohlídky a to po domluvě s Městským úřadem v Paskově. Z Paskova Eva Ilková.